Přísmou naší ulice. Aha. Naše ulice, tak ta je brachu zrádná, proto by si začít vole měl hlídat záda. Já vím, o čem píšu, já vím, o čem biju. Jestli jsi to nepochopil, mě brz začít držet piču. Jestli si budeš dál hrát na frajera, tak zmrdě vole končí tvoje kariéra. Pak trochu pochopíš, jak ulice je zrádná. Hlavě prostě necení práce žádná. Jsi totálně na dně, jsi totálně v lezlu. Však se skočit base, to skůrným pajzlu. Sedět v base a čekat na svobodu. Na to lístnou květu, na to boj street nemá náladu. Radši budu psát si texty, už dávno vypitý 4 jsem texty. V hlavě mám prázdno, jsem úplně vybitý. Další den, který je absolutně zabitý. Snažím se, ale asi to nestačí, je mi z toho špatně a hlava se mi točí. Nevím jak začít vole, nevím jak skončit. Je nový místě, světem bych se rozloučit, začít renovo a dát se do kupy. Jak říká ta přes pohromy a potopy. Asi bych měl trochu omezit to chlastání, nahradit to něčím jiným, třeba showstání.